Slavnostní otevření Lidové hvězdárny u Pětilipek se odehrálo 30. července roku 1950. Na Vsetínském zámku se tak o víkendu začalo slavit 60. výročí. Hostem oslav a přednášejícím byl popularizátor astronomie dr. Jiří Grigár. V závěru té přednášky, kdy jsem hovořil o těch nejnovějších věcech, tak jsem si uvědomil, že v porovnání s tou situací před 60 lety my sice více toho víme, než jsme tehdy věděli, a dokonce bych řekl velmi mnoho více než tehdy, ale na druhé straně otázky, které před námi teď stojí, jako před celou světovou astronomií, jsou ještě daleko těžší a záhadnější, než byly ty záhady, které se řešily v době, kdy já jsem studoval astronomii na vysoké škole. Na počátku existence Vsetínské hvězdárny stálo několik nadšenců, kteří se rozhodli krátce po skončení druhé světové války postavit astronomický dalekohled. Výstava je doprovázena celou řadou dobových fotografií a jelikož hvězdárna se stala pevnou součástí vsetínského veřejného života, tak v podstatě je možné, že se návštěvníci té výstavy budou poznávat buď sami nebo své rodiče, prarodiče, příbuzné. Na těch historických fotografiích, buď jak hvězdárna byla ve výstavbě, nebo z různých akcí hvězdárny, kdy to navštívili a podobně. Výstava je instalovaná ve věži Vsetínského zámku a v samotném areálu hvězdárny její pracovníci plánují v létě zprovoznit naučnou astronomickou mikrostezku. Přál bych teda Vsetínské hvězdárně, aby vždycky tady vychovala novou generaci mladých lidí, kteří získají ty první ostruhy pro vědeckou práci na hvězdárně a potom se rádi budou vracet, jako dobří holuby se vracejí, aby jako zase vrátili tu investici, která do nich hvězdárna vložila, aby vrátili hvězdárně svému městu a nakonec celé České republice.